Hlinecký zimní stadion byl zastřešen v polovině roku 2001. Kompletní rekonstrukce strojovny a ledové plochy proběhla již v roce 1999. V současné době započala další velká etapa stadionu, kterou je stavba druhé tribuny. Kapacita zimního stadionu se tak za současných 1400 diváků výrazně zvýší. V pondělí 31. října započaly na zimním stadionu Hlinsko přípravné bourací práce, předcházející samotné stavbě tribuny se zázemím. V současné době zde začala dostavba zimního stadionu vlastně po více než 15 letech od jeho zastřešení. Nám se v současné době podařilo získat dotaci od Ministerstva školství a tělovýchovy ve výši 5 milionů korun. Celkové náklady akce jsou 8,5 milionů korun zhruba, tedy zhruba 3,5 milionů korun bude platit město ze svého. Práce na takzvané severní tribuně byly tedy zahájeny. Vzhledem k tomu, že bude stavba probíhat za plného provozu zimního stadionu, byly už například přemístěny i hokejové střídačky. Práce samozřejmě provoz zimního stadionu ovlivní, ale vše je děláno tak, abychom provoz zachovali. To znamená, veškeré činnosti jsme konzultovali s hokejisty, s vedením městských sportovišť, tak, aby vše probíhalo hladce. Samozřejmě to, že práce probíhají nyní v sezóně, v plné sezóně, je určitě, nechci říct nepříjemné, ale trošku omezující, nicméně myslím si, že ten úspěch v podobě získané dotace za to stojí a Hlinsko bude mít konečně po 15 letech dostavěný zimní stadion. Vzniknou tady nové šatny, nová ošetřovna, nové zázemí pro rozhodčí a také druhá tribuna. Práce na zimním stadionu musely být zahájeny souběžně s jeho běžným veřejným provozem, neboť dotace musí být proinvestována ještě v tomto roce. Vzhledem k tomu by i dokončení celého projektu nemělo trvat dlouho. Celý projekt počítá s tím, že dotace bude proinvestována ještě v letošním roce a celý projekt má být hotový do konce března příštího roku. Projektová příprava této akce nebyla dle starosty vůbec jednoduchá a proto je dle něho na místě poděkování. Získání dotace předcházela několika měsíční jednání a musím v této souvislosti velmi poděkovat kolegům z městského úřadu, kolegům úředníkům z odboru městského majetku a z oddělení dotací, kteří připravovali veškeré podklady, protože díky nim jsme byli připraveni a dotaci se podařilo získat.